Dar nazdar, Wouldwelleri, Wastelandeři, načítáníčko. Chtěl jsem tam hodit ten obrázek, protože se poved. A já pokračuju, kde jsem skončil. To se tak většinou dělá. A mám se teda potkat zase s Rahmániovou. Posledně jsme se dozvěděli, že se pravděpodobně jmenuje Leila. Tak. Vy se tedy přestaňte dohadovat. Good. You're here. Ano, we jsem tu. Finally have a clear picture about the abductions and it's time to do something about it. Už můžeme jít za tím doktorem Blackburnem. Our findings at Harper's Ferry mean that Dr. Blackburn is almost certainly involved. I can't believe he just walked in here. He must have been at work even then. I never said it was my fault, initiate. To think, the arrogance he must have had. Enough of that. The question facing us now is how to find him and the people who've been taken. Jak ještě čumíte, ten šintem, mamlas. Na Valdézovu mi nešahejte. That's right. Remember the Pip-Boy you found in the Uncanny Caverns? A? It took a while to crack the encryption, but I've unlocked it. No, dobře. 96. Tak. Well, we're not sure it is. What we do know is that we have a definitive lead to follow. The super mutant threat takes priority. If we find the missing civilians in the process, so much the better. But we cannot ignore this lead either way. Unsurprisingly, Night Shin and I don't see eye to eye on this. Fortunately, in this case, we don't have to. I think they're connected. A vault would be a great place to hide abductees. The Pip-Boy might even have come from someone that escaped. Investigating the vault is our best lead for either mystery, and maybe an answer to both. Správně, ta je chytrá holka. Vysvětlí se to obojí, přesně. Jsem to trošku vyžvanil, ale ono je to asi celkem jasný, kam ty stopy povedou. Že ztrácejí se nám tady lidi, přibývají tady zajímaví noví supermutanti, no a z koho se vyrábějí supermutanti? No z lidí. A máme tady zase nějaký tajemný vault, který byl doteďka zavřený. No a já myslím ale, že v té 96 se probíhala nějaká... Nějaký eventy tam probíhaly předtím. No to je jedno. Jistý si tím nejsem, nebudu tady šířit neověřený informace. Každopádně, máme tady nějaký tajemný vault, v uvozovkách novej teda. No a co víme, že se probíhá ve vaultech? No zajímavý experimenty, hlavně na lidech samozřejmě. Takže když si ty tři věci spojíme dohromady, tak šup šup. Based on other vaults, once you secure the entrance, the controls for the transponder are usually there, activated to give the all clear and I'll follow you. Tak dala mi nějaký udělátko, který mě dostane dovnitř. Sounds good to me. It's a good plan, and I think we're all in agreement on this one. Find any evidence you can about the missing people. If Blackburn is there, I want him taken alive. If he really is behind the abductions, no, connection missing people na supermutanty je úplně jasná, ne? To dojde i dítěti z mateřské školy. Dismissed, správně, rozchod, jdeme. Tak, už můžu jít? Tak, jdem do 96. Já se tam portnu. Budem čený to mám, byl jsem tam na vejletě. Ještě jdu zase přes půlku mapy, co? 37 kepů, no to není nic strašného. Tak zase načítáníčko, tentokrát s motmenem a krvavým pohledem. Tady už to bude trochu zajímavější. Před tímto fiasku v té vatoze, jako to fakt jsem... Kdyby to odehrál nějaký automat za mě, tak bych se vůbec nezlobil. Potom v tom krytu předtím s tím Strangler Vine, nebo jak tomu říkají těm liánám, to bylo docela už takový lepší. Pravda teda s IQ testem, otevři se sezame, který jsem totálně nezvládl. Já myslel, že mám zadat jenom to sezame, ono to samozřejmě chtělo celý heslo. Kdo by to byl řek?
No a tady to bude už hodně zajímavý. A já jsem byl ještě, moment, vyložil jsem se mimochodem. Vypadá to, že jo, já jsem byl předtím ve steku, jen tak mimo nahrávání jsem tam farmil zbraně supermutantů, ze kterých jsem skrepoval na ocel, abych... Není to bourbon? Je to bourbon! Lemmy má bourbon! No a Lemmy mu teďka zrovna říkalo, že má žízeň. A Valdo control... Request timeout, OK. Dobře. Já tam mám teda nějaký to udělátko od té Valdézový. Ale hlavně já si ještě tady šlehnu klasicky své buffy. Moment. Jo, dobrý. Blackberry. Polívčičku, tady si dáme koblera, juice. Jo, tady na agility. A tady na maximální APčka, to bude potřeba. No a když hrajeme za Lemmyho Killmistra, tak samozřejmě Lemmy má rád bourbon. Jo, tohle to se dělo i předtím, tak moment, ještě jednou. Jak je šťastný Lemmy. A dělá ksichty jako vždycky. Jo, a ještě ten cranberry cobbler, jestli teda... Jasně, ten už... Protože byl cranberry cobbler kouzelný, tak zmizel, takže si ho musím dát ještě jednou. A teďka už... Jo, 29 minut, bonus na XPčka 5%, super. Tak, blížím se... Tady se někdo chtěl dostat dovnitř, kladivo, stavitelný klíč, LED lampa... Páčidlo tady do toho narvaný. Tak uvidíme, co tam doktor Blackburn podniká za zajímavý věcičky. V ledovém... No a už jsem to řekl, v ledovém vaultu. Někdo zapomněl vypnout klimatizaci, je to mor, to vám můžu říct, z práce v korporátu. A kdo viděl film Kevina Smise Dogma, tak ví, že největším hříchem je centrální klimatizace. Jak říkal ten démon. No jo. Buď někdo nezavřel ledničku, nebo nevypnul klimatizaci. Tak, Hellcat, jo, tady jsou ty žoldáci, že jo, mají stejný vohos, jako mám já. Já myslím, že po těch takových klasických interiérech se to Bethesdě celkem povedlo. Co seš zač? Myslím, že to je chlap. Přišel jsem pozdě na večírek, jo. Aha. I'd stop you, but I think I quit. Co se přihodilo? Our squad was guarding the entrance here when we were overrun by blood eagles. Killed everyone. No ne, když ty tady ještě žvaníš. OK, takže vlezli dovnitř a byli přečíslený Blood Eaglema, který je tam rozstříleli na hadry. Kdo seš? Name's Woods. Corporal Woods. Mercenaries. No samozřejmě. Got hired by this creep of a doctor to guard the place. Máš taky dobrý vohos. Mohla by si ke mně do kapely. Ale jenom vlastně z toho, z Ace of Spades. Tam měli jenom tyhle ty vohozy, myslím.
No, Blood Yeah. Eagles, jo, Raider já type. vím, já You can vím, já usually deal vím. with the creep. No, užívali si to. Love the optimism, but No jo, to jsem celý já. my ticket's punch. Už I má think I cvaklý could go lístek, easy, jo. knowing Lístek na someone's gonna věčnost. No jo, no make jo, no better jo. choices. Umře. Jo, fakt že jo. Dobře, Bethesda, ty se s tím fakt nemažou. Ty se toho nebojej. Hele, tady je Spong, to je dobrý vědět, až to tady všechno vykradu. Co, až to tady vykradu? Teď už to vykradu. Jo, a ještě si jenom ověřím, jestli mám správně perky. Já jsem si s tím zase trošku hrál, jo. Tak jdeme na to. Kudy tudy. Což je to? Signál. From terminál. Jo, mám dát vědět Valdézový. Kudy se dostanu nahoru? Tady jsou nějaký schody. To už jsem vystřízlivěl, no to si tohle mi moc neužil teda. A. Prašulky. Sice předválečný. Tak, jo, a tady ze všech těch terminálů můžu dát vědět Valdézový. OK. A jaký mám dát vědět? Emergency system. Že by tady transportérem. Po volání o pomoc vyšleme. Bůh ví, kdo sem všechno dorazí, ale potom. Moment. Jak speak? Ty, brďo, ta je rychlá. Že ty používáš taky rychlo cestování jako já, Valdésko? Čus. Wow, it's freezing in here. Look at all this ice. Ale ono to vypadá, že já půjdu s ní zase jako s kompaňonkou pro tenhle ten quest. Those are Hellcat Company uniforms, right? It's like a massacre. Blood Eagles. What are they doing here? Nevím, jestli řekla vlastně, že dělají, že tam je ten Blackburn. Jo, je to úplně jasný, jdeme. Tak, co budeš dělat? Halo, děje se něco? Bethesda, potřebujeme sehnout z místa, potřebujeme dialog. Halo. Mein Gott, tyjo. Tak si zatím budem koukat na steampunkový obleček z krajpky Valdézový. Tak znova, jo. Aha, dobře. Mačkám to, jo, hele. A nic, tyjo. Počkat, ona tam jde hackovat ty svoje věcičky, já myslel, že si s ní mám promluvit. Co blbnešenská? Už. No, to už jsme slyšeli. Byly tady ty... No jo, no jo. Tak. Tady máš moment na to, abys šla hackovat ty svoje terminály. Běž. The vault's on internal lockdown. I guess someone's responding to the Blood Eagle attack. If there are automated defenses still working, they'll all be active. We may be No, to bude zajímavý. Be careful. Let's get moving. I'll follow your lead. Brum, pum, pum. Já jsem se zrovna kouknul na maily. Co říkala, že bude následovat moje vedení? Nebo můj olovo, nebo co? Vezmím to tady pěkně po schodech. Už jedeme 14 minut. Jo, a já chci zasnout samozřejmě, abych na sebe neupozorňoval. Tak. Open sesame seed. Ano. Zkus něco, ale kde zase je ta? Ona se zasekla.
Já to vypnu a půjdu si hrát ty Dark Souly, jako já už jsem v Anorlondu teďka. A baví mě to. A nebuguje se to tam, když nepočítám ty mrtvoly, co se mi vždycky chytají za nohu a pak je sebou vláčím 10 metrů. A když nepočítám ty divný hitboxy a to, že občas někdo prostrčí zbraň skrz stěnu a bací mě s ní. Ale... No, zaplať pánbu, Valdesko. Tak jdem na to. Co mám mimochodem udělat s emergency ventilation? Pivo. Tady kořalka, cranberry moonshine. Tady servisáci teda si jako docela dávali do trumpety. Hele, tohle zabavuju. To se vyskrepuje na ocel. Tady jsou všude ty mrtvoly. Tak jdeme vyřídit Blatýgly. Já to nebudu zdržovat nějakým zaměřováním, prostě hra mi umožňuje používat VATS, asistované míření, takže proč bych ho nevyužil? Je to herní mechanika, není to žádný čítování, jak mi jednou někdo řekl. Kam šel? Kámo? Je! Kůže z medvěda. Hele, víš, že hlídáš zeď? Ten si nezaslouží tady zůstávat jako člověk, který je otočený ke zdi a míří do zdi, kdyby náhodou ta zeď ho chtěla přepadnout. Nic takového. To je přírodní selekce Darwinova. Nepotřebný. Nešikovný maso musí pryč, ale já teď nevím, jestli jdu správně. Jo, zvolíme tě šéfem. To asi se měl jít tam důle. Valdézová, skrč se, ty tady, já se tu plížím pracně a ty tady pobíháš jak někde na promenádě. Jo, hezky se uklidně, nic to nebylo. A jo, tady jsou. Co to má na hlavě? Tak bruslej, když je tady ten led, takže to je v pořádku. Teď se nad tím nebudeme pozastavovat. Přijde mi to, nebo má doktor Blackburn stejný nebo hodně podobný hlas jako. Když už jsem ho slyšel, já potřebuji dál se dostat. Jako ten modus. Mi skoro přijde, jako kdyby ho mluvil ten samý člověk. Takže zase za Valdézovou. No, co tady blbneš? Valdézová, že tě prodám. Že tě propustím. Co tam? Se nedá otevřít. Já nevím, jestli je to zeď nebo ne. To bude asi zeď. Ne, jsou to? Jo, tady to je na kartičku. OK. Vypadá, že mám mít teda... Že mám mít asi tady má. No, kdyby tyhle lampy šly používat, tak bych mohl rozmrazit tady ty dveře třeba. Bloudím si, bloudím.
Olde z vás se někde zasekla. Já mám takovou obavu, že pak se pro ní budu muset někam vracet, určitě, až mi to zase hodí, jako promluv si s Valdézovou. This vault was a biological research facility originally. No, kdo by to byl řekl, viď? Small team of geniuses inside. Blind about why. Perhaps it is fitting that I found this place. I have been honest about my purpose, after a fashion, but less than forthcoming about its nature. Error. No a je to tady, že jo, já potřebuju... Hele. No. Já si potřebuju přečíst ten... Valdezová se tady dává... Ještě žije? Dostaveníčko s tím protektronem. Jedna minut. A moc jsme s tím nepohnuli, Valdézová. Si to chtěl v klidu přečíst třeba play holotape jako... Vždyť tady nic není v tom. Vždyť tam jsou nějaký erory jenom, tyjo. Já si to nem... No, au, no. To je zase debilně udělaný, nebo mám pročítat ty erory, teď jako co? Už mě to, jo dobrý, tak, aha. Ach jo. Kde jsou nějaký roboti? Nebo věž... Halt? Globus! A nebo je to ta lampička globusová, to se musí zjistit. Globus. Yes. Ach jo, Valdézová, můžeš prosím tě přestat dělat kraviny? Na co máš tu bouchačku sebou? Kdo chce, tak si to může přečíst. Já na to nemám čas. To je z druhé strany, že jo? Jo. Tak. Kde... tyjo. Cívkový magnetický ty. Ono se to nepřehrálo, proč? Dobře. Ale kam mám jít? Hello. Tady kempovali sotva, vylezli flákači. Mindframe chamber, ale já nevím. No, náplň do plamenu tu měla. Já fakt nevím, jako kam mám teďka jít. Hodilo by se nějaký vodítko, nevím, kde je reaktor Wing. Žádný nápisy tady nějak moc jako nejsou, jako třeba u moduse v tom, na těch křižovatkách. Jo, tady. Robotická laboratoř. Tamhle je někde něco, není. Projdeme robotickou laboratoří. Tak, kdo vyleze? Pojďte. Tohle je robotická laboratoř, to je všechno, co tu máte. Hmm.
Tady se projít nikam nedá. Reaktor monitoring, tak to asi se blížíme teda k tomu reaktoru. Mindframe Chamber, Robotic Club. Tak co? Aha, nic, samozřejmě, jak jinak. Tady je nějaký terminálík. Dobře. Proč, když je terminál na třetí levelu hackování, tam není i třetí level pak klíčování? Hele, Valdézová. Hodilo by se, kdyby mi to třeba ukázalo, jako kde můžu nějak pře... Co tam je? Vyskratovat short circuit by mohlo být. Highwire je zkrat, ale... Nevím, co tím myslí, nebo nějaký přebypassovat ty pojistky. Terminal fuse box. Jo. To tady zase budu bloudit. Pak to udělám vystoupil, nastoupil a ono mi ukáže, kam mám jít. A nebo mě to dá ten quest celý od začátku. By to aspoň ukazovalo takový to kolečko, jako kde to mám prohledat. Vůbec nepotřebuju, aby mi to ukázalo přesně tím čtverečkem nebo kosočtverečkem, kam mám jít, ale... By tady byly nějaký mrtvolky nebo něco, z koho bych mohl dostat nějakou tu kartu třeba. Na stolech bývají takhle jako navokolo karty, ID karty myšleno. To je divné. Archivy, Kámo, měl bys jsi... Měl bys si zajít někam za psychologem. Debil. Ha. Už se to zaktivovalo. Dobře, no. Děkujeme, Bethesda. Děkujeme. Za ztracených asi teďka 10 minut. Tohle neotevřu, co? Teďka si nejsem úplně jistý, kudy tam vede cesta. Támhle tudy se dá projít zatím. Ne, tam je to zamrzlý. To byl Assaultron? No, ne, že bych tady předtím nebyl, tyjo. Ach jo, mě odvezou. Ano, takže jsem to nějak vyskratoval. Jo, dobře, já. Plechovka, ne. Kádinka. Your persistent refusal to depart is a distraction I do not need. Please, I am asking you again, leave this place and do not return. There is nothing for you here but sorrow. Whatever you think you will accomplish here, I promise you that you will not. Yep. I still hear the screams. Oh, on zmizel. A protože byl... O, dobře ty, tak tebe si dám radši takhle, s raketnicí.
Tak teď nevím, jestli se i vám ukazuje, teďka to nahrávání se nezdařilo, tak co se pokazilo a kde? Dobře, holopásčička. Research log, Dr. Edgar Blackburn. Hele, Blackburn. Number 38. The capture of human test subjects is itself less difficult than I imagined. The people of Appalachia are in bad need of medicine. And lone travelers are easy to approach when one has a doctor. I tell myself these acts are necessary. The work too important. And I cannot do it without being subject to experiment. As I compound failure. Again, this enterprise, fully cognizant of what it might take. But even with that foreknowledge, I could not comprehend the weight of it. Have I become no different from that fool Elias? A font of monsters with no humane end in sight? Am I deluded in believing myself capable of success? These moments pass. I push aside those doubts and focus on the work before. Hele, kdo sem hází granáty? Aha, dobře. Byl jsem odhalen. Valdezová, nemůžeš taky střílet trochu? A já asi nebudu mít nosnost na to, no jo. Už budu za chvíli přetížený. Já vyhodím tady ty... A to to nezatěžuje tolik. Šikla by se nějaký ten... Hele, co ty tady? Kámo? Výkonný popravčí. A šiklo by se nějaký ten pong na skrapování těch gas storage. No já si nejsem jistý, jestli opravdu chceme jít jako do nějakého skladníku výměníku plynu, čověče. A hlavně jak se tam... Jo, to jsem já. Ale to je Tali Long, jo. Oh, you're the one I talked to back at Fort Ellis. You know her? Listen, we're in a bad way here. Cut off from the rest of our people and the damn robots keep coming in waves. We need help. No, dobře, ale... A? Dobře. Tali Long je, myslím, ta riderka, co úplně na začátku těch questů pro bratrstvo, tam, jak jsem říkal, že tam jim šteluje nějaký ty knoflíky v tom atlasu, co přišla a zajímaly ty zbraně. Byl tam Blackburn, byl tam ten knáp, nebo jak se jmenoval, a... Takže mám najít kartu a nějak nevím, na čem jsme se domluvili, protože jsem přemýšlel, odkud ji znám. Moment, můžu je zastřelit? Neměl bych je střívat. OK, no jo, je to ona. Tak, zahubená. Co mám udělat? Defeat attacking robots. Aha, je! Hele, ten bude ale asi vybuchovat. Nestůjte tam. Já jsem říkal, že bude vybuchovat. Jelita, tyjo. Jelita si dali sraz.
Já mám danger, aha. Dobře. Tady combat inhibitor, to chci, combat inhibitor, kámo. Nice. Dáme si trošku léčítka. Co tam předvádíš, ty? Teď máš za sebou robota. Jo, umělá inteligence opravdu teda na úrovni. Čo, dobře s tím rotačákem. A to nebudu komentovat, ty. Kdyby to nechali na mě, tak no už mám hidden konečně, tak žádnej danger nemám a krásně bych si to tady pořešil. Co teď? Já ještě pořád mám defeatovat roboty, jo. Bude nějaký jeden poslední robot někde zaseklej. Tamhle už se ukázal. Nějak nám to tady zkratuje a ještě do toho teče voda z toho. Dobře, speak to Talilong, kde pak jí mám? Tali. Čus. Damn, good thing you showed up when you did. No, jasně. Looks like I was right about you. Shame we keep meeting under these circumstances. We could get into some real trouble. Jaký obstrukce, že tam co dělají, nebo co? Believe the Brotherhood bailed us out. Nebo v obřízku, že by tam snad chtěla mít, nebo co? Dá se to... Dohoda je dohoda, no. A já ji zabíjet asi nebudu. All yours. You got this far, so I'm guessing the way you came is clear. Thanks again. Maybe we won't even shoot you if we see you again. No promises. Jo, já tě taky příště zastřelím. A už jde pryč? Jo. Ježiši, že slyším tu... tu Rahmaniovou zase. Já ji tady nechci. Search... Cryonic Bay for Clue, aha. Kdybych viděl, kde je Cryonic Clay, Bay, mně přijde, že Cryonic je to tady úplně všechno. Podle toho ledu. To jsou posmrtní křeče, toho si nevšímejte. Hele, tady, Cryonic, jo, to známe. Ano. Fallout 4, trošku mi to něco připomíná. A je. Tady asi to nebylo úplně dobrý. Aha, jo, takže to jsou ty clue, který mám hledat a podle toho, jak si Bethesda řekne, tak buď se to bude ukazovat jako s těma čtverečkama, a nebo to musím najít jako poctivě sám, jo? OK. Proč ne? Teď tady dostanu za úkol uníst Shona a bude vymalováno, co? Pardon. Vrátím si mikrofon zpátky. A! Zase Blackburn, kdo by to byl řek? My efforts, while not without progress, continue
bear real fruit. The FEV seems almost deliberately malignant, as if it had a consciousness, and rejects my every attempt to bend it toward a benevolent end. I've come to recognize the signs of imminent metastasis and conversion to the so-called supermutant state. I am ill-equipped to deal with the product of such failure, and have taken to disposing of these unfortunates outside the vault itself. I regret that my current methods of disposal may, in the short term, increase the supermutant population in Appalachia, but it cannot be avoided. Ale tohle celkem ale na houby, jako když tady prostě musím naslepo hledat v takhle velkých, jako... A tady, šeby. These vessels were once filled with specimens, stocked here so that captive scientists could turn them into perversions tak, of nature. Dobře. Like West Tech. Open research wing. Kde pak ho máme, research wing? A, se tam ne to? Nedostanu. Kdyby tady byly nějaký směrovky, nebo... Jo, to je zase ta Talilong, OK. Už ji můžu zastřelit mimochodem, ne. Nevíš, Tali, kde je tady výzkumný křídlo? Reaktor chamber, bo tam teď jsem, myslím, přišel. A olovo si beru. Gas storage. Ty koso. No jo, nějaký plyn jen tam utíká nebo něco. Tady jsem byl, ne, to jsou ty kryopody. A už se to ukázalo. Už se to ukázalo, Bethesdy, děkujeme velice. Co pak to tady mají mimochodem? To vypadá jako kukla. Tam mají podle všeho Mothmana, ne? A ne, nebo že by v tomhletom vyráběli ty nový supermutanty? Hele, 42 minut. A já zdaleka ještě nemám hotovo. Nějaká laboratoř, tak laboratoře by mohly být ve výzkumném křídle. A kudy se tam dostanu, že by tamhle tudy? Research wing. No jo, ale já nemám tu kartu, nebo mám? Mám? Aha. Jo, teď mi dala ta Talilong, ty, já už jsem taky retard. Co říkala, že to smrdí, nebo co? Takže zase, hledej stopy. Já na to nemám celý den, lidi. Bethesda myslí, že mě baví tady hledat nějaký stopy. Jo, už tam někdo huláká. Hej, puste nás ven. Cože? Jaký ohavnosti, že tady najdeme? Já chci ten tác. Nejde. Dobře, tyjo. Samozřejmě, že ho za to zabiju. Hele, tady je nějaká stopa. Proč to nejde ukrást? Mně přijde, že to mají nějaký rozbitý zase. I have contracted with a group of mercenaries calling themselves the Hellcat Company. Trustworthy, if such a term applies here. They display a useful moral flexibility.
je stopa nějaká? Ne, to jsou jenom desky. Tady střílím ty Blood Eagle, tak nemám prostor moc poslouchat, co on mi tady žvaní. Tak. Kdo chce, tak si to může přečíst. S Naligastrem něco dělali. Terminál máš jako kde, kámo? Tady? Moment, tady nic nebylo. Možná se to otevírá z druhé strany. Dobře tedy. Je, hele, našel jsem tady Vikinga, totiž Vilkinga. I miss my mama. Huh? Who goes there? Nikdo, to je jenom větříček. Hele, mám level. Cože? Imaging laboratoř. To jsou teda nechutnosti. Hele, gulik. Mě tady zkoumali guliky. A tamhle zkoumali něco opravdu nechutného. Tož to je dobré toto. No, kdo chtěl, tak si to může pauznout a přečíst. Tady asi už nic zajímavého neobjevím. No, prostě podstatný je, že ten Blackburn tam v rámci nějakých svých výzkumů... Nechceš si promluvit se svým ošetřujícím lékařem? Jo, teď už jsem tady. Čus. Ne, ne, ne. Ty nepoznáš, že jsem metalovej zpěvák nebo rockovej? Nová vlna britského heavy metalu, nic ti to neříká. Ne, neříká. Aha. Tak si sedni a já se tam nějak dostanu. Mimochodem, ta Cassie Holloway, nepřišel jsem s ní už taky do styku. Tak, unlock. Kam to mám jít? Já se zase takhle půjdu pěkně v podřepíku, kdyby náhodou tady vyběhli na mě nějaký bubáci. Člověk nikdy neví, je tady hromada těch trubek od těch robotů. Jo, tady až je terminál. To jako dává docela smysl, co?
Moment, a to už jsem pročítal, ne? Tady přístup do toho. Otevřít. Dobře. Mám zavolat údržbu a otevřeno. Takže jeden seal all, zavřít všechny. A, takže jeden zůstal zavřený a mám se teda poradit. Můžeš uhnout na stranu ty? To jistě můžeme. Už jsem přetížený, jo, proč? Unlock a teď tady. Teď mi to psalo, že se tam nedostanu. Stop. Nezájem. Ano. Jo, tak ono, je to ne, ono to nedonačetlo. No a tady ta teda nejde, jo? OK. To je divný. A mám za to, že jsem to tam odklepával. Hold. Jo, já jsem přetížený. Moment. Asi vyhážu tady ty... Zatím takhle, 51 minut. Tak, Cassidy Holloway... Kde na tom zlomím jazyk, už taky Holloway mi... řekne něco... zajímavého. Kdo byl Holloway? To... Holloway... Jak spolu může mluvit? Holloway, to mi něco říká. To byl nějaký Bruce Willis na někde. Jo, ona tady stojí, tahle trubka. Proto... Můžeš jít na stranu, ať si s ní můžu promluvit? Blokuješ mi to tady. Ono to šlo otevřít? Oh, thank God. You've got my thanks, stranger. Introductions are in order, I guess. My name's Cassie. Did I say that already? Nazdar, Cassie, rád tě poznávám. Tak, jo. Tak ona má za strýka. No, sluší ti to víc než teda tomu Artovi Knapovi. Now that sounds like a fun bunch. Uncle Art mentioned them in Okay. I'm not injured. Got lucky. The doc didn't do any surgery on me. That nut job was dosing me with diseases though. Said he was testing incubation and immune response time. Weird thing is, he kept apologizing. Got a bad case of sludge lung now. But I'm holding up. For real? You must be my guardian angel. No, yeah. Well, I did get kidnapped and locked up by mad scientists, so maybe not. But still, thank you. Please. You get to miss him breathing normally. Help us. Co to měla? Něco na plicích, nevím, co je sláč nebo sluč. Seďte tady jako We ain't going anywhere. Dobře. Hey, if you run into that crazy doctor, give him a kick for me. To víš, že mu za tebe nakopu. Give Blackburn a kick for me. Takový drsňácký jako look má oproti třeba tady Valdézový. A nemá bombu na zádech, co? Dobře, jdem... Ježka, mám zase jít. Open Overseer's Office. Ježiš, to bude někde úplně na začátku toho, ne? Dostanu se tam kudy? Kudy tudy? Jo.
utility. A že by tady. Nice. Doufám, že jdu dobře. Halo. 55 minut, tak to asi nestihneme dojít do konce. A obytný prostory, dobře, ty mě zas tak nezajímají. Není čas teďka, abych to procházel a lootoval. Jdu přímo za kompasem, tak jsem rád, že teďka zrovna se to ukázalo. Hele! Tak, a teď bude určitě, najdi si novou kartu. Přesně. Leave this vault and the things you have seen. You cannot change what has happened here. Leave me to this cold and lonely place. Tak, co teď? Valdezová, dostaneš se tam. The card doesn't work? Blackbird must have overridden the door codes. Probably guess the looters might find a key card eventually if they had the run of the place. From here? If I had more tools, time, and some schematics, sure. Under the circumstances, we'll have to get creative. These doors are hydraulically. If we can find the lines, then look for a utility room nearby. Dobře, a utility room byla někde tady poblíž, co jsme šli. Jo, tady to funguje. This should be it. Take a look. See if you could find the lines to the overseer's office. Zajímavé. Moment. Leaf. No, inteligenci mám jenom na 5. Sílu mám na 5. Mohl bych to zkusit nějak rozmlátit? ale nic mi červeně nesvítí, tak zkusíme identifikovat. Dobře, tak síla. Dobře, tak co jinýho? Smeš tak. Praždi do toho a doufej v nejlepší. Tak. A jdeme konečně za Blackburnem. 58 minut. To je fakt úžasný. Nemůžou to dělat třeba tak, aby mi to vycházelo, ty questy? Jo, ale kudy se tam šlo? Tady byla ta overseerka někde. Overseer, hezký. No, já to teďka pauznu, protože už mi to killne PSko. A pak budu hnedka pokračovat. Tak, zatím děkuju, mějte se hezky a čus čus v další epizodě s doktorem Blackburnem.